Třikrát na vůd. Každý bod 5. Jumping. Co vy jdeš daleko? Co vy ty pruhy? Dostávte 10:30, kluky hore! Další rozcvička, tady 10 minut 30. Dole? Robert se s tím vůbec nemaže. Je to správně? No, jako jo. Musíte snad i doběhní. Nebudu Hop, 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 hop. Angličáky dolů. Pojďme. Výskok. Dolů. A výskok. A ještě jeden. A ještě jeden. A teď si všichni lehneme. Musíme si odpočinout. A kutálíme se na jednu stranu. Luka, než se podívej. je za pár vteřinek, protože se výborně se sesla. A už to jede! Do na 10 Je tam padají. Uspěchej další, pojď! Teď běží, ty rodiče Odlíz. Aňo, kde máš Honzu? Super! Na nohy, ale. Super! Pavlíku, jedem, přidám nohy, jedem. Závodnice Lenka. Nedala to, nedala. Angličan. Čau. 9 až 10 let, opětovně se rozcvičí s Robertem. Karteku Praha.
Pěkně maksající to ale na ně ty jo. Hele, holka první, ty, jak je dobrý. Podívej se na ní. Ty si do slajdu, se toho neboje, Pátej, Jej. Hezky, Viktorko, pojď. A mezi. Jedu. Eli, makej, výborně. Kdo má dva časy? tady přiběhneš pak zpátky ještě. Super. Do toho. Jo, to písá do kole. Ahoj. Čáky. Pojď. Teď jsme kýbl, tamhle 5 angličáků a se skýbl zpátky. Položí. Verunka Hezký jdeš. Pojď ho, angličáku na konci. Kýbl. Kýblík a na zpátek. Polož kýblíček a jdeme nahoru. Dobrý, a pojď. Pojď. Tak, tady si ten kýbl, tamhle 5 angličáků s kýblem, teda položíš kýbl 5 angličáků a spolu hezky. Tady je ten most. Máknu, přidám, předběhni. Krásně. Těžší. Je? Já tak to na to levý. Pojďte. Jedu. Haru. Tak vemte si každý kamínek, Pojď tady, Niky. tady dozadu můžete a trefte se do toho kulatýho terče. Zkus se trefit. Do terče. Paráda. Snažím. A když si to rozdělte, můžeš házet i na ten druhej, tamhle. Super, tak. Dobrý, na první pompou strčela se. Jdeme dál. Pojď, tady se ochladíš, pojď. No neboj, lepší to nebudeš. Tam lehni a máš to. Šup, Ali. Super. A pojď. Výborně. Ještě jednou a pořádně! Je to tak, je to náš Transformer Bamboo a budou dostatečně silní, budou mocní odletět právě dnes na planetu Cybertron. Chcete odletět s ním? Kdo s tím chce letět? Kdo s tím chce letět? Tamhle si chce taky letět? To bylo slabý, takže ještě jednou. Chcete s ním letět na Cybertron? Ženský nemají bílej? Ne, je to tady všechno stejné. Budeš to mít dneska opravdu těžké.
Tak, tahej, stačí. Do potřebu si jdi. Pomalu zapouštějte, skvělý. Jestli můžete všimnout, náš Bumblebee se ani trochu nehýbe. Je právě momentálně deaktivován, No, to já. takže s tím můžu dělat co chci. Dobrý. Je deaktivovaný, ale ještě předtím, než se nám to krásně vypnul, tak mi sdělil jednu tajnou šifru, informaci, kterou... Skvělý. Strašně. Neboj se toho, čistý bahno. Co? Dobrý, ne? Měkoučky. Paráda, klekni si do toho. Ukaž se. Sluší. Super. To je pocit, se přemůže. Skvělý. On nedá. Trošku těžší, Peťo, ne těžší. Tak nic. Záda, Tome. Paráda, Peťo. Super vám to jde. Tome. To nejde. Pojďte ještě. Pojď, jo, takhle. Pojď, vem to. Že můžeš táhnout, Fildo. Pojď. No teda, tohle Spartěni nedělají. Jedem, Praha. Až do cíle, tam, podmost. Ahoj, Honzi. Dobrý. Střílela. Paráda! No paráda, tak se předkloníme a jedeme pořádného kraula. Vidím. To je pro starší. Se předkloním. Super. A zakloním se a půjdeme na znak. Takže hezky dopadlo. Perfekt. Jo, ale. Tak. Co by to bylo za Spartany, že jsme si nedali 10 angličáků. Dali úsměv. Skvělý. Gratuluji. Hadici.